Prostě chodí s holkou a ta holka byla dřív kluk a on to neví. To jsem tiež viděl. On to neví, ale všichni kolem něho to vědějí, jeho kámoši všichni to vědějí, všichni okolo to vědějí, ale on jedinej to neví. Ahoj. Čus. Ako? Několik tě? Zajímá. Kus si ty profilem vyšel, alebo nižšie. Ja. 17. Na základe mojich správ. No, tak to tak 12, bo. Ja neviem, kámo. Tak těch 17 bych si řekl, já nevím. 15. A mne vždycky prišiel zaujímavé otázky, lebo on sa raz pýtal nejaké typkyne na TikToku. No, na ulici. Či by radšej nechal sa prdať koňom, alebo prdala koňa. Chápeš? A ona išlo to o to, že vlastne ženy by radšej prdali koňa. No hej, ale to poukazuje na to, že vlastne holky majú radi veľký péra. Chápeš? No to neviem pár rovnú sa ako. Nezbej sa holka, akože. Neviem bro, a to je aká holka asi nájde. Ja hrám lolko, ja so ženami nehovorím. No ja viem bro. No tak predstav si, že máš třeba bagínu a niekto tebe narobe proste baseballovú pálku, vole. Myslíš, že to je príjemný? Že napríklad, no. Ako nejaká dcera, no. Nejakom typka alebo ženy, proste strkala okurku do vagíny a vagí dal spadky do lednice a no. Totok. A mama to sežrala. Áno. To taky slyšel, no. To bylo bravíčko. Ne, myslím, to je... Chápeš, takže... A tak som spoznal druhého kamaráta Čecha, ktorý býva v Nemecku. A my sa o takýchto veciach bavili asi do druhej rána. My sa asi bavili o veľkosti penisu mužských postav. O tom, s kým Ezreal mal najradšej sex. A s kým? Čemu ste došli? S kým? Seth. Sa Seth tam, jo? Áno. Že podľa tebe má veľký péru, třeba ako Seth, nebo? Jeje. Tak on je na půl zvíře set, jakoby, nebo mastajl, jestli víš, co to je. A ještě, bohužel moje máma viděla, že jsem vlastně hledal set R34 rule a jako nepačilo se je to moc. Říkaj, co jsi přesně hledal, já jsem to tak nepochopil. No, my si prostě pozerali na tě fanfiky a to prostě víš povedať, že čo například robil, který lol fanfic, robil gay, alebo normálny človek, no ako sa tomu hovorí, heterosexuál. Jasne. A ty proste videl, a niektoré boli tak pekne nakreslené, lebo má tam tie detaily všetko. Á, ako si žil na tých pera a takový. No, ja som presne teraz myslel, akože ty mi fakt čítaš myšlienky. No jasný. Alebo si to videl. No, videl som nejaký takú arty ako no. No, že ne. Tam to hodila, ty vole, tú bublinu. Too easy, tak som hra ako challenger. Ja si zaslúžim rank väčší. Moji teammatei, všetci, že som nad gold, vlastne majú iba šťastie v tej hre. Kvečko! OK. Dobrý je to. Intiš? Čo bude, better je to? No, stali sme tady gangbangos, ale zabrali sme to. Videl si ho, videl si 2 girls 1 cup? No jasné, ale už to nepamätám, som to videl skoro tak 6 rokov. A jo, ale to je nezapomenutelný, ja som to videl pred 15 rokama jenom jednou a pamatuj si to doteď, vole. Ako One Man One Jar som videl ako prvé. Hej, vole, to je ešte horší, on. Ale mňa zaujíma, že ako mohol tak strešnú si svoju riť, aby tam proste narval to tok. Jak sa to volá? Plechuku? Niečo to je, zavarenú fľašu. A to už keď tak povieš, že vlastne sex s koniem si vieš tak zlý, v porovnaní napríklad s to tok. S zavaranými okurkami. Takže vlastne... Ale ta skvinka, tak to asi je horší, no zase. A ten, čo sa nechal vprcať tým koňom, no. Tak vlastne skončil že v nemocnici a zomrel. Hm? To stáva, no. Tak je smutné. Tak jo, no, kvôli ty vole takové sračky vlastne, že jo. A tak aspoň má toto video na internete dobré. Jo. No. Dělá svoje rodině čest. Posmrtne. To proste povedať tvojej mame. Šílený, no. A prečo ti teda povedať tvojej mame, že prišla smrť vášho syna? Bola to, že sa nechala písať koňom. Ja viem, ale to je to šílené. A ešte ukážeš to moje video. Tiebe som skôr sklamaný.
Hej, mama. To šílený, představ si, že to bude tvoje dítě třeba, no. Má zajímá. Je to zo. No, my máme v škole jakože transku. Chápeš? No a mě vždycky zajímalo, že pokud si transka, jdeš z muža na ženu, ty si održeš péro, takže pokud máš... Opak. No, ale, no hej, ale pokud potom budeš z muža na ženu jíbať k mužom, keby už žena, možná se to jako gay sex, alebo normál. Hej, já jsem, Mati, musím říct něco, jako, slyšel jsem, nebudu jako říkat jako jména a tak, jo, ale no. Prostě týpek chodí s holkou, nebudu říkat, jak jsi z jakýho města, nikdo. Četu? Ne, nikdo z četu, to ani neznám. Ty, to je určitě lík. Ale prosím tě, prostě chodí s holkou a ta holka byla dřív kluk a on to neví. To jsem tiež viděl. On to neví, ale všichni kolem něho to vědějí, jeho kámoši, všichni to nevědějí, všichni okolo to vědějí, ale on jedinej to neví. Čemu to nepověděl? Nevím, prostě ho nechcel asi, já nevím, zklamat nebo ně, já nevím. Viděl na TikToku tiež nějakou takovou, která nepovedala tomu typkovi, protože jako s ním prostě jímala, prcala, že je transka. Jíte? To je tak se to nemusí vědět. Ale čekaj, například by nechtěl prostě transka, ale je to tak realistic, to je vagina, nebo prostě chápeš? Asi tělo. Realistickou vagínu, no, já nevím. Ale oni, představ si, že oni ti udělají, oni ti nějak jakoby rozříznou péro prostě, a udělají ti z péra jakože prostě poštěváka, chápeš? To je divné, ale jak to bylo? Ten poštěvák prostě vypadá asi tak dobře, ty vole, že to prostě ti asi nepoznáš, že to dřív bylo péro, ty vole. Si myslíš, že lížeš poštěváka a lížeš v týpkovi, vole, žaluda prostě. Akorát rozřezaný, jo. Ale věděl jsi o tom, že vlastně víš, jako máš mezi vajcem, mezi prime a lavým, takovou čiárku, jakoby, že? Prostě takovou čiárku. No, hej, to. Tak tam mal být tvá vagina, keby si žena, lebo neprosím, ale jakože ti je chrom pičený, ko. Takže vlastně tam mal být tvá vagina. Takže, myslíš, že to z toho vymodelujú? Že vlastně ostrojí ti vnútro tvojich koulí a tu kožu z toho spravia poštěváka. Podľa toho to rozříznou aj žaluda ti rozříznou, že jo? Asi podle toho, to, že na žaludově máš taky takový, vole, takový rozpůlení, ne? Hej! No. Já jsem nic nevěděl, že když jsem tak 10 roků, jsem to prostě nevěděl, co to je. Já jsem myslel, že to, že vlastně jecha to upíná tu předkošku, že to je prostě, že já nevím, že to mám ostrihnout, nebo či také, chápe, že když ti dávají tu, nie kastraciu. Kde si to dají preč ten jejich cheesemaker, že už nemůžeme tvárov, jak to volá. Obřízka. No, to presně. Tak jsem myslel, že to je něče také, že to musí dať preč. Abo že to je prostě nějaký cancer, že mám. Ty vole, já jdu po něm. No to daj v něme. No píč to styl nula. Tam přijde, jak to zabije. Ty ne, že silver arm jako a what? Má jako noku, to nevím. To je Magor. Mám to flashol, jsem musel parfum vytal, mrt. Jinak jsi na jakou školu chodil? Na průmku na strojírenství. Je ve, těž chodím na průmyslovku teraz. Jako ho to zatěl naučil. A je to také... Mám tam prostě učitelku. Technické kreslení se to volá. Nevím, či stále tam auty. To jsem taky, jo. To je, ona, ne, já jsem ITčkar, jaké víš, že IT odbor. Ona nemá rada ITčkar, doslova ona nám hovorí, jsme naegovaný. A že viem maximálne zabíjať, akože panáko, teda hrať hry. To je nejaká stará asi, že? No to teda. My som prvá AI, ona nám furt hovorí, že my sme AIčkar, že sme najlepší, sme mali všetko, že vedieť. Takže ona, je typ výuky, je... No. A povíba, že toto je axonometria, vy to si pozrite doma, ďalšia kapitola. Takto sú nejaké iné pohľady, vy to si pozrite doma. Ku každému... Celku, někomu pověd jednu větu. Bohužel. To mi učí to synu. To šikovná. A ještě nemá rada, má rada iba strojárov, teda těba, by mal velmi rada. A mechatronikou. A doslova jim povedal do očí tým logistom, že oni jsou nič oproti strojárom a že mali jít na strojárinu. Že s tým níže dosiahnu. S tým odborom, s logistikou. Cože? Co mi dal jakou bombu, kámo? Já jsem za prvé nečekal, že to trefí, a za druhé jsem nečekal takový damage teda. A tě zabil. No, mladý jsem oproti tebe. Ale starý vypadáme úplně tak jisto.
To neviem. To zapýtal aj mami, že tak vypadáš na 17. Podľa nej, skoro. Ako... Ako nechcem byť... Akože... Nebár to zle, ale pýtam sa teba občas, keď si načo kúpiť toto k flašu. Ja, ok, máš. Ja si rám pentaklizma, víš? Poď pentu, poď pentu, poď pentu. Poď ju stilnem, jak motodomek. No pí***, to je kokot, skúpené, čak. Dobre. Počkaj. Ho už nebude. Stol na to si smietaj na občanku. Ptaj no. Ptaj. To fakt? Ale Idle nevypadá tak mladě. Když jste neviděli Idle hoši, tak můžete potvrdit, že určitě. A tak jak se vole děbíváš, já jsem to úplně zabudol. Šumper. A to no. nějaké město z toho, někoho z Českého seriálu vymyslené. Citotox, tři hodičky pre popelku. Prostě nějaké vymyslené královstvo. Ne vole, přes to roka, to bylo asi německý město. Co vím, ten lore toho, tak... Lore. Tak aký bol lore? Počkej, fajtím vlba, ne? To p***a, je to malé tráry, špatně si zvorom aj tak prehrávať. Dej, ale mi furt mluvíš, k***a, já jsem zůstří. Jmenoval jsi to Schoenberg dřív, myslím, že. Schoenberg. Asi tak no. Tak to ovečka Schoen, ta rozprávka, poznáš, ne? Ne. No, tak pak se to počeštilo na Schoenberg, no. A už jsi byl na Slovensku jinak? Jo. Tak, kde? V Bratislave, že? Hmm. Ako tam bolo pekne? Tá vyjebána stanica Nusa Plesnivača v maju. Smrdí tam bolševikem strašne. Vypadá tam jak za komára. Vypadá to tam jak u nás, akorát ešte dvakrát hús, vole. Ja bývam napríklad, že v Žiline. Na vyjebánom sídlisku. Všetci sa toho sídliska boja, že... Proste môj kamarát má suseda, ktorý proste... Žral psov. Aha. Proste je cigoš, ktorý žral psov. V byte mal ešte ich mŕtvoľi, čo ten čím tam našli, ja neviem, nie mŕtvoľi, ale proste tie ohlodky. Jasne no, proste ostatky. No hej. Mama je potom na to pičujem, normálne, ona včera normálne prišla domov, ona moc nenadáva, a ona... prišla, a totok. Ty som sa, ja som jebnutý! To kurenie nadarmo, proste celú dobu. Proste na starú susedu, ktorá... ...ktorý skával pes. To... Lebo proste otvára okna, ty... Poviem, inak ako teplo zima, kurane drahé, platíte. Oh shit. Cool story. Řešku vám příběh, čete? Tady jsem tady říkal už několikrát, ale... Teď už jsem ho pár měsíců neřekl. Žili byli jedí Romy v nedaleké vesnici ode mě. Psali se 80. leta. Romové v zimě měli barák. Ten barák byl podepřený velkými nosnými dřevěnými trámy. Romové neměli čím topit, tak ty trámy rozřezali a zatopili si trámy. Ovšem zápětí jim ten barák celý spadl na hlavu. To je real shit, ale? Jo, je. Je to real.